Už už se nějak vypoknout. What's up, borci, vítejte u dalšího videa. Dneska jsem už zpátky v Miami. Je dneska nějakého 6. ledna, myslím. Jsem tady ze Skyrim, s tím spolubydlícím, s tím spolubydlíme už od října. Crazy! Dneska se vrací Alice zpátky do Miami a já ji budu vyzvat na letišti a slíbil jsem jí, jakoby, že se pokusím zařídit auto od T-Carn, tu kompanii, kterou máme dohodu. Zařídím nějaké auto, aby mi půjčili a mohl bych ji vyzvednout v nějakým lepším autě než ve svém. Ona jakož říkala, že v klidu, že ji můžu vyzvednout v čemkoliv, ale já nakonec jí napsal, že to nevyšlo. Bohužel všechny auto měly buknutý, protože oni mají nějakých 12 aut, protože sobota, tak řekli, že večer přes víkend bývají jakože všechny zabrané. Teďka Alice je v letadle, má tam kopenou Wi-Fi. Tak jsem jí napsal, že bohužel nic, že všichni jsou zabrané a že přijdu ve svém autě a že jenom pojedeme někam pryč. Ale ono to vyšlo, protože já to věděl. Já jsem ji teďka fejknul, že ji potom pojedu překvapit na letiště. Vezeme prostě v nějakém nice autě, v nějakém S-classu, který jsem říkal už v minulém videu. Bro, how do you feel about the cars, bro? Bro, it's up there, man, with the Maybach, with the G-Wagon. S-class is crazy. Takže teď jsme tady jezdili s tím tak hoďku. 2023 Mercedes-Benz S-class. Vlastně nebudu hád, říct, to fakt skvělé v porovnání s tím mým autem. Jak jsem přijel zpátky a řídím už tady třetí den svý auto, tak ty vole, teďka se mi tady tohle auto ani nebude chtít vracet, protože tohle je fakt insane. Ale to je to teďka. Ještě půjdu něco rychle udělat domů, musím něco odnést, musím poslat video na edit další. Potom hnedka pojedu teda pro Alice, pojedu pro ní na letiště. Je to s naším výhledem tady. Tady většinou parkuju svoje auto, tak jste se možná všimli nějaký video. Ale jo, ok, borci, tady to. Tady je naše budova za mnou, tady bydlíme v té budově v 17. patře. Tady je výhled, tady je nějaký volejbal, nikdy jsem tam nebyl hrát. A tam je pláž, na který jsem taky ještě, byl jsem na ní asi jednou. Nebo dvakrát, jenom jsem tam byl projít Alice a jednou jsem tam byl. Po gymu si skočit do vody, ale už jsem nebyl hodně, takže jsem zajít. You gonna do where you at, who you with, you ain't really about this, don't talk about it. Really on the move, on the map, never slip, keep your hands to your lips, don't talk about it. Real eyes, real eyes, real eyes, all the time, stand on it, if we said it, we don't walk around it. Loose lips, sink ships, red cup, blue strips, new phone, who this, no we don't allow it. Okay, borci, už jsem tady teďka teda na letišti, budu vyzrávat, ale už jsem na ní tady čekal teďka tak hoďku, kvůli asi dešti a takhle a mě nějak tady nějak plno, takže se to spozdilo trošku, seděla v letadle, ale už teďka budu vyzrávat, za chvíli jsem u ní. A budeme se ještě projet. Takže jsem vyzvedl Alice na letiště. Zastavili jsme ještě v Briku a dali jsme si jídlo chipovat. Což je taková mexická fast food restaurace. Yes, yes, yes. Burrito Loco. Guys, v Praze. A teďka pojedeme se vrátit to auto. A pak pojedeme k Filipovi domů. Čekal jsem na letiště tak dvě hodiny necelý. Nevím, jestli bylo kvůli tomu dešti nebo kvůli tomu, že tam bylo plno. A byli tady nějací mimozemštění v Miami, tak 5 dní zpátky. Uzavřeli lety normálně několik hodin. To nechápu, ale to je krize, protože v Miami před dopy nějaké přijelo tak 50 policejních aut možná více. Online conspiracy theorists are saying that shadowy figure not far from parked Miami police cars appears to be an alien. Prostě nějaké obrovské stvoření bude viděny v Miami Wallu. Přijelo tam tak 50, no prostě hrozně moc policejních aut, helikoptéry a takhle. Oni pak řekli, že policajti, že to bylo pár jenom těch, že to bylo pár teenagerů, co tam dávali petardy a hráli si spolu, což je totální bullshit, protože proč by na to přijelo tolik aut a helikoptéry. Ale něco se určitě muselo stát. Mimo se už jsem říkal. Okay. Jste se znamení, co jsou ty mimo zemštění. Been a little too nice to y'all. Now I got a up price on y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. Frozen. A6 all the hate. I won't get a ball today. Pojďme vrátit to auto. Dali mi ho ve 3 hodiny odpoledne nějak. Neřekli mi, v kolik ho mám přivízt vrátit. Teďka je 10:30 večer. Říkali mi, že úplně v kuru, kdykoliv si můžu půjčit auto. Nějak se ptali ještě na mýho jednoho kámoše, protože ten taky půjčuje Exotic Cars, takže spolu domluvali nějaký deal, že si budou na zájem pomáhat. Pak se tady spolu někam ještě projít, popovídáme si spolu. Po... Jdeme se zpátky do mýho brouky auta. To je, jako, je to lepší než to, co bylo předtím, ale pořád je to docela broukka, že? Ne, to pojde. No ty brzdy jsou, no jako tady ty brzdy taky nejsou, nebo? Jako jo, ty brzdy jsou dobrý tady. Ale když jsem jezdil třeba tím vaším, tak ty brzdy byly úplně jiný, než jako, že... Někdyže horší? Ne, mnohem lepší, to má jako úplně jak jsi to třeba. Tady ty brzdy jsou jako dobrý, jenom musíš víc zatlačit. Jo, tady prostě můžete odtočit na červenou doprava, pokud tam není nějaký exception, nějaká výjimka teda. Translation. Takže jestli byste chtěli třeba někdo přiletět do Miami a projet se nějakým dobrým autem, tak spolupracuji teďka s tou půjčovnou aut, exotických aut, takže dejte subscribe a třeba vyberu jednoho subscribera a půjdeme se tady spolu projet. Uvidíme se třeba na to takové. Tak jsme zpátky v mém autě. Není to tak smooth, ale pořád to je v pohodě. To je jenom takový
než bude upgrade, ale už jsme jim vrátili ty klíče od toho auta. Budu pro ně doručovat asi auto, jak to když budou mít zakázky na půjčení aut, tak to musí někomu dovést, tak to pro ně budu dělat já asi. Potom pro ně budeme dělat vlastně ty videa, potom jsem zjistil dneska, že mě chtějí naučit, jakože ten business, jakože jak to funguje. To musí zatím něco být, jakože není to asi až tak hard, ale takový skill zatím je, přestože to je jenom půjčování aut, takže se na to docela těším. Akorát pro ně musím vybudovat větší důvěru s nimi ještě, plně tím doručováním aut. Co to se kraje tady? Gáš, tady prostě nějaký lík vody v celé prostě té bytovce a nejede ani jeden výtah. Takže fucking potopa. Do 17. patra pěšky. Nějakým prostě. Takže máš nějakou uličku. Fucking. Do 17. patra takhle nahoru. 11 večer. Proč je to strašně s náma, až to s náma zde? A musíme jít. Na fakt nejsi na příklad. Poplatky ze správou budovy jsou podle mě nějaký 300 dolarů. Každý třetí měsíc. Ne, co s tím dělají? Prostě do 16. patra. Ještě na patru nahoru a budu na svým patře. Takže si tady fucking podlaha nevím, potřebuje byla takhle. Tak si ji nechci na patru. Že jsou tady kvůli nezemčení. Co je to? Ale dívej. To se nedá otevřít. No tak pojď. Ne. Tam je to zavřené. Let me in. What the fuck? Let me in. Teďka se mi tady někdo z druhé snaží pomoct. Ale to fucking nevím, jsou prostě zabarikádované. Máme prostě, jak se dostat nikam. Můžu si nějak vykopnout? Nakonec jsme se dovnitř dostali, ale celý dům byl vytopený, protože někde praskla voda, ani výtahy nefungovaly a ráno jsem šel zavést Elis domů, ale ještě předtím jsme se byli podívat a celé spodní patro s posilovnou bylo vytopené a výtah samozřejmě pořád nefungoval, takže jsme to jenom prošli. Všechno bylo nefunkční. Byli tam lidi a něco opravovali a ukázali nám, kam se máme dostat ven. Takže jsme pak šli a jenom se takhle podívali na výhled. Kejbor, co už je neděle večer, já jsem tě přijel domů. Ale jsme se ráno jenom probudili a já jsem ji pak vezl domů. A musel jsem pak někam jet, měl jsem nějakou práci, takže jsem nic nenatáčel. A teď jsem zastavil jenom v obchodě pro nějaký jogurt a vodu. A myslel jsem si, že už je opravený výtah, abych se doma mohl dostat nahoru v pohodě, protože jsem se ptal teďka na recepci, jestli už je opravený, ale ti lidi tady mluví jenom španělsky. Nějak mi nerozuměli a řekli mi, že jo, že už to jede ten výtah. Unfortunately nejede, budu muset jít z těch 17 pater nahoru pěšky, což jako mi až tak nevadí, ale dlouhodobě mě to asi sralo, protože to zdrží, jako fakt to zabere dost času. Nejde méně o to, že musím jít nahoru, ale spíš o to, kolik času mi to zabere. S Karnou udělal dneska večeři, takže jsem se najedl, nic to nenatáčel, byl jsem úplně bez energie a teďka tady prikatuju nějaký video další a nějak kecáme, přemýšlíme nad plánem, jako co uděláme teďka další kroky. Takže nice borci, what's the gameplay. Díky moc borci, že jste se dívali na tohle video. Jestli byste chtěli taky do Ameriky na střední nebo na vysokou školu, tak je ideální čas na to, abyste se přihlásili. Takže mi určitě napište na Instagramu a pokud děláte nějaký sport, tak ideálně. Můžu vám to pomoct získat stipendium. Takže mi určitě napište a uvidíme se u dalšího videa. Tak zatím čau borci.